Dobrý den, mé jméno je Roman Paulus, vítejte opět u nás v kuchyni. Dneska bych vám rád ukázal, jak se připravuje losos. Mám tady před sebou filety lososa, můžete použít buď čerstvé, anebo mražené, v každém případě bez kůže. Jako příloha bude cuketové ragu, takže začnu tím, že si nakrájím cuketu. Nejdřív ji ale důkladně omyji pod tekoucí studenou vodou. Zakrojím špičku z každé strany, rozpůlím. V případě, že je cuketa hezky mladá, jako tato, krájím pouze plátky, ne moc tenké. Když nakrájím moc tenké plátky, tak se při vaření rozpadnou. Cuketa by měla zůstat hezky křupavá. Cuketu si dám stranou. Jako další budu krájet česnek. Oloupané stroužky česneku nakrájím na tenké plátky. Vše je připravené a pustíme se do opékání lososa. Nejprve si rozpálím pánvičku. Rybu dobře okořením. Mořskou solí a pepřem žmínku. Kořeníme z obou stran. Do pánve si dáme rostlinný olej. Zkontrolujeme, jestli je pánev řádně rozpálená. A pokládáme filety jeden vedle druhého. Na pečení lososa si připravíme čerstvý tymián a také česnek, ten ani nemusíme loupat, stačí takhle stroužky, které pouze prokrojím. Za chvilku je přidáme k rybě. Dobré. Když mám rybu dobře opečenou z jedné strany, přidám tymián a česnek. Jak bylinka, tak česnek nám rybu krásně provoní. Můžu otočit. Losos už je hezky propečený. Losos patří mezi ryby, které nepropékáme úplně. Ryba by měla zůstat šťavnatá, proto takhle opečenou rybu odstavím z ohně. Nechám stranou pomalu dopéct. Jako další si v druhé pánvi připravíme cuketové ragu. Rozpálíme pánvičku, tentokrát začneme na olivovém oleji. Do rozpálené pánvičky s olejem dáme opíc česnek nakrájený na tenké plátky a opékáme do zlatova. Často se říká, že česnek se nesmí opékat, ale on se nesmí spálit. Opéct se může hezky do zlatava a hned, co bude česnek opečen, přidám cuketu. Dobře okořením, solí a pepřem žmínku. Opékám. Jako další přísada budou šery rajčata a čerstvá bazalka. Rajčata si nakrájím na půlky. Opečenou cuketu podlijeme suchým bílým vínem. Necháme krátce provařit, mezitím si ještě nakrájíme čerstvou bazalku. Listy čerstvé bazalky je přesně to, co nám pomůže cuketové ragu dochutit. Přidáme rajčata. Bazalku. A na zjemnění a zahuštění přidáme kousek čerstvého studeného másla. Máslo necháme rozpustit, zahustí nám omáčku. Dobře promícháme. Cuketa by neměla být rozvařená, naopak by měla zůstat hezky křupavá. Lososa před podáváním ještě dochutíme čerstvou citronovou šťávou. A můžeme podávat. Na hluboký talíř přemístíme cuketové ragu. Dá se říct, že jsme i vyrobili omáčku. Na cuketu umístíme filety lososa. Dozdobíme čerstvou bazalkou pár kapek olivového oleje, úplně nakonec mořskou sůl a máme hotovo. Vidíte, že připravit lososa není vůbec těžké. Doufám, že vyzkoušíte a přeju vám dobrou chuť.